Vítáme ve studiu našeho kolegu zahraničního zpravodaje, redaktora a novináře Michala Kozelku. Ahoj Michale. Dobrý večer. Ahoj Michale. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Michal se včera vrátil z Pákistánu. Michale, jaká je tam situace, jaká je tam nálada? Tak nálada tam je výtečná, ale situace tam je kritická teď, protože včera vlastně dokonce na pobřeží vyvěsili červenou vlajku. Na pobřeží v Pákistánu? Nespletl jsi se? Oni tam mají moře? Tak moře problémů třeba. Například? No tak třeba tam prodávají mušle. A jak tam vlastně nemají to moře, tak jim to nikdo nevěří, takže se to neprodává vůbec. Tak děkujeme za aktuální informace a nyní nás čeká oblíbený pořad, když mi cinkneš, hned mě svlíkneš s Aničkou Kostrhůnovou.